Tak a možná nám to i jede. Omlám se za 8-minutové spoždění, že jsem nastavoval videíko na vydání, co se mi připadá, připomíná, že teďka se snažím starat se i o kanál záznamů z Twitche, takže se snažím, aby tam každý den vyšlo něco z toho, co jsme tady podnikali. Dnešní program bude mimo... Co to do prdele je? A proč to mám do prdele na svém YouTube? Vidíte, co? Dlouho očekávaná hra? To je nějaký hentai, nebo co se to prosím? Proč to mám na svém YouTube? Kurva. Na tomhle tom hele, kdybych aspoň na tomhle tom počítači sjížděl nějaký prasárny, to bych pochopil, protože tady mám do prdele. Ale já... Já se na prasárny zásadně dívám na tabletu, protože si tablet člověk může vzít do postele. Mrk, mrk, jistě víte, kam tím mířím. Proč to mám tady? Tady tohleto vedle toho, to je zajímavé, to si pustíme, to si bez zesporu pustíme. Co to do prděle je? Wow. Wow, zatraceně. Radované, nechceš nám něco říct? Co bych ti měl jako říct? Že jsem skrytá veverka? Že si nasazuju ocásek, skakám po židlích a říkám si... No, ocásek? Jako jsem možná ocas, ale zatraceně. Já počkám, až sem přijde víc lidí a potom to ukážu... Znovu všem, protože tohle je jako huge WTF. Nevím proč, Američani, já nevím, jestli to dělají Britové, ale nevím proč Američani používají výraz WTF, protože doslova je jednodušší říct what the fuck. Doslova je to kratší. Já jsem prase, já za to nestydím. Just in time, dokoukal jsem jiného vrtáka. A jak se ti to líbilo? Ono to bylo takový hodně povídavý. Já nevím, mě se dneska nějak točí hlava, tak jsem to točil prostě, jak nejlíp jsem uměl. Nebylo to, doufám, blbý, ne? Pane Prcme, nechci říct pando. Takový plítvání časem, kolos. Kdyby ses aspoň učil. To jsem hajtl, co? Zdravíme, pane prezidente, chci říct Kundo 3, chci říct... zdravím. Tak ještě dělám... To já nevím psát. Tak. Za prvý je dobrý, za druhý s tím IG, já ho nemám. Ty nemáš... Prosím vás, kdo z vás nemá Instagram? To mi teda řekněte. Kdo z vás nemá Instagram? Jsem si myslel, že Instagram máme všichni a používáme ho k... No, k prasárnám. A ne snad? Vždycky to tak bylo, ne? Jako já jsem pochopil, že všichni, kteří mají Instagram, tak ho používají k jedné věci. Jako k jedné jediné věci, a sice k tomu, aby koukali na kozy. To mi... To byl nějaký film, ne, muži, kteří koukají na kozy, bylo to sice o něčem jiným, jako doslova se koukali na ty zvířata, ale i tak, jako. Ještě, že mám Instagram, co mi to posíláš, prosím tě? Co mi to posíláš? Marheimovy vtipy. Před prodejnou lihovin leží muž a klonobdoucí se ptá, promiňte, to jste tak opilý, nebo je to zase nějaká reklama? A koukám, že to má úplně ze stejného zdroje. Ze špalíčku dobrých českých vtipů. A tu knížku mám taky. Z levných knih. A už to moře let, tyjo, taky.
Ach jo, bože, jak já nesnáším ten... Ty vole, ty, jak se tomu sakra říká, ty píčoviny youtubácký, který člověk musí dělat, když uploaduje video. Jak řekl Marley z Instagram kozy a prdele. No teď a co jinýho tam je, ty vole? Je pravda, že jak stárnu, tak se do mého Instagram, na mou Instagram homepage si dostali i dívky v tradičních krojích, ale... Kozy a prdele jsou tam pořád, nebudu lhát. A je, kočko kluk je tady. Tak ty, začne ta pravá zábava. Co? Tohle bude legrande, dámy a pánové, tohle bude legranda. Šťáby nebyla. Já se radši neptám, kolosy. Já se radši neptám, co to tam řešíte, protože... Nikdy je lepší to nevědět. Co mi řekne hlas? Jo, kolosy, jo, měli jsme úplně stejné myšlenky, a to máme pořád, to už... A nevím, jestli si má smysl o tom mluvit, tady si člověk naladil prostě na stejné frekvence a jede to furt stejně. A každopádně, kde jindy než na IG najít obsah, kde se dá využít, když nemáš náladu na Péčko? To je pravda, ale tak... Jako... Nevím, člověk má buď náladu na péčko, nebo nemá náladu na péčko, a pak o co se zajímat. Víš, jak říkám, co se mi tam objevily protýkam oblečené slečny v tradičních krojích, tak... Se to taky obří kouká, ale... Musí na nich být něco zajímavého, jo? Pokud jsou navlečení v miliardě hadrů, že není ani poznat, jestli to ženská nebo chlap, tak to mě nezajímá. Já, bože, já jsem z prostý prase. Já jsem z prostý prase. Mimochodem, zapomněl jsem dodat, že dnešní stream sponzor je Raid Shadow Legends. Raid Shadow Legends. Takže jestli chcete podpořit vašeho radovánka, tak klikněte na ten červený banner. Případně, najdete ho takhle dole. Případně napište do chatu vykřičník Raid. Zahrajte si hru. Musíte se zaregistrovat, stáhnout. A když si projdete tutoriál, kdo mi to sakra píše, tak se vaše jméno objeví tady, vedle mě. A když to dotáhnete na level 12, což je fascinující teze, když to dotáhnete na level 12, tak se tady objeví znovu a já získám víc prachu. To je prostě win-win situace. Samozřejmě získám prachy za to, když si projdete tutoriál, jsem s váma 100% transparentní, ale... Well, když dotáhnete level 12, tak tím líp pro mě. To co, já jsem vždycky 100% transparentní. Kdyby žádný koparu, to je otázka. Hele, já bych měl... Hello there. Já na to, kdo jsi to koupil, hello there, tak na to bych měl hodit okamžitě odpověď. Hele, já tady mám rozhraný víc her, jako ještě mám tu hru od Icy Veri, kterou bych měl dotáhnout, ale ono mě to nejde úplně plynule, takže to já ještě teďka plánuju. Upgrade počítačů, takže pádně to. Na to Hello Dar musím odpovědět. General Kenobi! No. Kde jsme to přestali? Asi u Team Fortress 2, co? Koukám, že si někdo hraje s tím a jaký úhel lomu duhový. Koukám, že si někdo hraje s těma zvukama, co? To taky umím. Tak, dobře.
Mimochodem, pokud jste teďka čekovali Discord, tak jsem vás dostal. Tak, Maurovče, ahoj, vítej u nás. Gádem! A mám tě kolos. Mě připomíná, že jsem chtěl ještě napsat Sempovi, aby mi to přidal ten zvuk na Discord, mezi zvuky, abyste se mohli trolit zájemně. Mám to konec konců na seznamu, pak to ještě uděláme postupně. Každopádně. Další člověk se nabejtil, to je super. To je super. Ještě máme tady zvuk jebaity, my tu nemáme zvuk jebaity, co? To musím ještě taky dohnat. My tam nemáme zvuk jebaity, to je ještě potřeba dohnat. Nemáme. Chyba, to je třeba uvést na seznam. UFO porno, co mají ty furt s tím UFO pornem? Takhle. Jako tuším, že UFO porno jako zvuk někdo žádal. Proboha, proč? To už je teda jednak outdated reference, to je jedna věc. To je proboha, proč? Obecně proboha, proč? Jedu na koni. Ty vole, jedu na koni. Moment, moment, tak moment. To já si všechno píšu. Jedu na koni, to se musíme dát. Jedu na koni, se musíme dát rozhodně jako zvuk. Austin po strachu Powersy, vítej u nás, takže jo, připsal jsem se to na seznam. Dá tam jedu na koni jako zvuk, to se všechno urobí. Tak jo, tady mám asi všechno vyřízený. Řekl bych. A Love Panda navrhuje, vlastně si musím projít ty zvuky, co mám vražení do toho, do... Co pečivo, chleba, 4 rohlíky? To nevím, z čeho už je zvuk. Každopádně ještě mám, si musím projít zvuky, co jste mi navrhli v tom seznamu. Boring! Jo. To by šlo a nebyla by tahleta hláška. Mám otázku, když už jsme u toho, nebyla by tahleta hláška lepší v češtině? Boring! No, to tam dám. A já si myslím, že by to byla lepší česky, ne? Takže i v češtině to vyšlo líp, jak ty s tím hlasem vlastně měla bedrny. Nuda! Dear God, mi možná šlo. Vůbec zvuky z Team Fortress, abychom se mohli přidat. Dear God. Nepamatuju kolosy. Nepamatuju. Ani trochu. Ludmilko, to je prosto milé jméno, Ludmilko, vítej. Ty vole, UFO porno, ne. Pro boha, UFO porno, ne. UFO porno, ne. Kdo si tohle vymyslel, UFO porno, ty vole. Víte, byla aspoň skutečný porno, ale ono není. UFO porno. Jsou fóry. UFO porno, to jsou UFO fóry, ty vole. UFO. Prej, UFO porno. Ok, to je vtipný. Musím uznat, to je vtipný. Tadzo, nazdárek. Kde je můj poctivě zaplacený zvuk na seznamu? Stále ještě. Jako musím říct, že... UFO porno. UFO porno. To je dobrý for. Nebudu lhát, to je dobrý for.
Ach, no nic. Aktualizování informací, tak s tím se zase rozbil. No to mám radost. Rozbitý. Pardubický pernikář píše, přijdu, příjemný večer. No ahoj. Zdravím i tebe. Jak se mám? No jde to jmotep. Trošku se mi točí šiška, nevím proč. Přístěval bych bohu, že jsem nechlastel. Jako fakt ne. Teda jako leju tu do sebe energiťák, doufaj, že mě probere. Nevím, jestli to bude účinkovat. No tak, co je s tím Team Fortress vlastně nějak zaseklo, ne? Sakra. Hele, schválně na kolik botů, já jsem se tím brailem, mě se tu točí hlava i z toho, že ty vole... Nevím, možná ty moje braile jsou jen placebo, těžko říct, ale pomáhá mi to. Nějaký nový kosmetický item říkáš, že je? Chvíli jsem si myslel, že to hraje z toho webu a jak to teďka vidím, tak jsem... tak jako skoro jo. Jako... já mám spoustu otázek. Já mám spoustu otázek a prakticky v každé z těch otázek je sprostý slovo. What the fuck? Ježiš, myslím, že mnohem přesnější reakce by bylo tady tohleto. O kurva. Napište vykřičník join, jestli se chcete připojit našemu reflu o zvukobudík, abyste mohli pouštět nějaké pěkné zvuky, jako je třeba tento. Pěkně, kurva. Pěkně. No. Každopádně... já nevím, jakou na to mám odpověď, tohle je ale hrozný. Ty vole, jako tohle, kdo si vymyslel, ten člověk je z Růda. Seriózně z Růda. Tohle je fakt jako huge WTF. Jako fakt. Jo, mám chuť se jít ožrat, abych zapomněl, člověče. Ty jo, na tuhle tu kosmetiku. Zzz. Ty vole, hlavní menu Team Fortress 2 hraje, ty vole... hraje hudba? Jsem v šoku, říkám. V šoku, ale v příjemném. Chce se někdo mimochodem přidat do hry? Tak a počkejte, já tu nemám... Jak to, že tu nemám? Jak to, že tu nemám svůj Raid Shadow Legends, to je ovšem chyba. To je ovšem zásadní chyba, to musíme napravit. Tak. Přemýšlím, kam to šoupnu, ale to někam vejde. Třeba sem? No. Někam to nacpu. Nebylo by lepší obsadit nějaký komunitní server? A tak jsme tu tři, jo, tak jako... já si myslím, že to... aktuálně se na mě připojili dva lidi, tak si myslím, že to nebude až tak moc nutný. Tadzo,
Když mě za to platí, tak je povolený úplně všechno. Nic, já dám hledat novou hru. Chceme atak... Ale možná, ať máme změnu. Capture the flag, nechci. Možná, jo. Payload trace, jo, ale rozhodně nechci Hightower, to je hrozný mindfuck. Když to se hrát nedá, ale dá, je to ideální pro lamy, jako jsem já. To mám si to dít velmi. Na pilotě je málo botů. No, tak to. Já bych chtěl boty. Co to je? Mám nový předměty, co jsem dostal. Bednuc. Ty vole, tady tahle ta hra. Tady tahle ta hra, ty vole. By s těma bednema mohla ubrat, ty vole. Doteďka nemám ani žulku, doteďka. Bude case opening. Bere Wolfa, ty mě provokuješ, co? Ty mě provokuješ. Ty mě fakt provokuješ, ty vole, what the fuck. Man! On mě normálně... On se mě snad snaží nasrat, ty vole. Je to to možné? Dávno jsem hrál Man vs. Machine, cápek mi dal pár tiketů, protože s ním půjdu hrát. Tak jsme hráli a po trhu jsem dostal item, který má cenu plus minus 30 euro. Co na to říká ten chlápek, když už jsme u toho? Asi neměl moc radost to. Puh. Utrať všechny prachy za raid na kraty, ty vole. Jako z tvýho času bylo otevírání beden stejný jako case opening Counter-Strike Global Offensive, ty vole. Zatrnášku, ahoj, vítej u Powerhouse, tak to jsme všichni v prdeli. Powerhouse, tu mapu si vůbec nepamatuju. Jako seriózně si vůbec nepamatuju. Ježíš, to je tady ta šitka. Takže jdeme bojovat, kam šoupnu Raid Shadow Legends, hele já to asi já to hovno vidím. Já to fikaně asi vrazím sem dle. Jo, to vypadá přímo ideálně, ha, jsem dobrý. Ne, nejsem, jsem kokot, ale tak, detail, pojďme. Dát to místo mýho obličeje, to by taky bylo řešení. To bylo kryt do zad, to je zmetek. Nic, já jdu oklikou. Na. Už ho rozstříleli. Vodka to na nás jde. Tý bláho, boku to... Jo, to byl Spios. A kde se tam vzal, jsem si ho ani nevšim. Žádní boti. Tak se na to podíváme. Ha? Dám krk za to, že jeden z těch týpků je bot. Dám za to krk. Za mě se točí hlava, ty vole. Ne, teď ne. Na tebou. Jsem vůbec nevěděl, sakra. Zase se ti leskne pleška. Hovna, já jsem spíš celý přesvícený, jak tak na to koukám. Teď když se vidím ve větším... Ty vole, a... dneska nebudu moc v kondici, točí se mi hlava a jako... Chcem se to zahnat energiťákem, což nevím, jestli je rozumný. A měl bych to zahnat spíš chlastem? Moment, já to zkusím trošku snížit. To moc nepomáhá, co? Ukažte, je to takhle lepší? Á, o trošku.
Asi, já nevím proč, ale mám hrozně přesvícený obličej. Nevím, čím to je. Takže mu dáš lazadej, takže mu vrátíš 5 eura, jo? To je od tebe velmi... Co je to za slovo, co hledám? Velmi pokr... Číky brýky, já to už Mejda viděl. Ale jestli mi to moc nepůjde, tak to vidím tak, že půjdu hrát... Raid Shadow Legends. Mně se pak točí hlava, to je... Točí se mi tak... Tady, tam je sniper. Točí se mi hlava tak, že prostě se netrefím. Ty vole, crit. Dobrý, no. Tady, já jsem bez munice. Tohle typa jsem zase neviděl, odkud vylez. Mončil jsem na tačle mu o to, co dostanu, že jo, a když jsem byl lucky, jak chci aspoň vrátit ty peníze za ty kety. To, jak říkám, to je velmi gentlemanské. Páneček má někdy kondičku. On napsal kondičku s tvrdým i. Wow. Já vystačím činík a dostanu headku, nebo ty vole, to je... Ne, dobře, v prdeli. Banzai! Nemá tady náhodou být lékárnička? No, já si myslím. Kokot. OK. Tak, teď jsme to tady docela vyklidili, ale ty vole. Vlítla na nás ze všech stran. Má být tvrdá jako tvrdý I. To já to si vřít s kolosem. Každopádně, hele, ještě dva lidi do raidu a budeme to mít kompletní, jak tak koukám, ještě dva lidi do našeho raidu. Přiznám, že dnešní stream sponzoruje Raid Shadow Legends. Když napíšete do chatu vykřičník kraj, případně když se mrknete dolů, jak je ten červený Sirite, ten banner, co to je? There's always a bigger fish. Jen teď těch spajů nějak hodně. Když navštívíte ten červený Sirite, jo, nebo napíšete do chatu vykřičník raid, tak vám to vygeneruje hlášku, abyste, kde vám to poradí, co dělat. Když si tu hru stáhnete, teda prvně se musíte zaregistrovat, potom projít trénink. Já vám to říkám ve špatném pořadí, to je tím, že je mi blbý moment. A stačí se zaregistrovat. Lol. Stačí se zaregistrovat, stáhnout policí trénink, který se tak stane, jak se tak objeví vaše jméno a stali jste se úspěšnými raideři, chci říct raidníky, chci říct, no prostě jste se stali slavnými. Banzai po druhé. No jo. Wow. Tady jsem dostal penetrační střelu. A když dostane ty level 12 na našem raidu, dámy a pánové, tak se stane to... Critskrik, tak to jsme v prdeli. Tak se stane to, že se přidáte do mega raidařů a já dostanu víc peněz. Desert Fox mě trefil, jejda. Já dám donopáničku a to už jsem dal.
Však jo, už jsem za to chválil, nebo počkej, jako teď si dal? Moment. Ne, ale ty by měly fungovat úplně normálně. Zvláštní. Tady byl sniper. Skutečně byl. Je tady ještě jeden. No. Trefit scouta za normální okolností je fuška, když na to hovno vidím, tak... Jsem si měl vzít něco pomalejšího. Nic, ale budu asi chvilku blbnout a potom pustím ten raid, protože mu fakt jako je mi takhle. Nebo si můžu dát medieval mod, to je hra pro blbce. Chyba, ok. Aha. Kdyby tam byl random kill, to by bylo tak... Munice v prdelí. Takhle jí nekoparu. Zas mi někdo píše. Děje se zde něco? Ale dopadne blbě tato mise. OK, tady není málo lidí, jen co je pravda. Ale nemám moc to, abych se angažoval. Jau. OK, to by museli přijít trošičku blíž. Ale bych si musel jít pro Tomáše. Ne. Au, tu bylo jedno zdraví. Asi na sračky. Čus, hraješ diváky. Jo, kdo se na mě připojil, ten se na mě připojil. Takže jak říkám, nevím, jak dlouho to vydržím. Radši bych payload, payload je jednoduchý na přemýšlení, prostě jdeš. Jsem si měl dát útok na blízko a pak někoho palnout. Moje chyba. Se trošku proběhnem. Zde mi nám, tohle mě nebaví. Teď máte šanci se na mě připojit, když už jsme u toho. Zendáš placenou spolupráci s Gazpromem, mě budou platit v rublech, ty vole, mi nabídnou mi 1000 rublů a to je co, tak 2 koruny? No, brzo bude zase. Teď to srovnali, protože tu měnu nafukujou. No, ale potom to zase půjde do hajzlu. Jix. Tak já si mezi čase, nechci zkusit ten Vampire Survivors, je to za 3 eura na Steam, momentálně je to hodně populární a přitom mi to zmizelo, a přitom nenáročná hra, taková sranda. A o co tam jde, prosím tě? To zní humorně ten název. Tak, připojte se na mě, já si mezi tím podívám, dopak mi to píše. No, pár lidí, potom to projedu. Co ten hentai slender, kamaráde, já nechci dostat ban. Tak co, pojíte se nebo se nepojíte, já mezi tím... Fuj, radované. Vykopnu tady tohleto, já chci hrát jen payload. Moment. Jsem udělal blbě. Jako payload mě mega baví, dámy a pánové.
Chce spolupráci s Ruskem a budete platit v plynu, ty vole, jako bych sám o sobě neměl plynu přebytek. Člověk tady potlačuje celý stream, ježišmarja, vtipy o prdění a radované jako fakt. Akorát nejsou vidět profilovky, tak to nepotřebuješ vidět, co potřebuješ vidět, protože jsou tady dvě volná místa v naší hře, tak se pojíte, dokud to jde. To možná, bych to měl možná pouštět dřív, co? Bych to měl možná pouštět dřív, ty hry, aby byl čas se připojit. Další k té... Bože, co to zase je? Co jsi mi to prosím tě poslal, Marheime? Je to prej inappropriate. Dobře, tak se na to podíváme. Aha, tak to je prostě ty vole helma z toho. No. Teď jsem zase omylem pustil skurvenej. No, to je úplně jedno. To je prostě, že jo, helma. L'imposteur. A vydá, už načítá mapa. To je prostě her, že jo, z... Sus game. Ale je to elegantní, nebudu lhát. Je to elegantní. Bez sporu. Kurva se mi pouští Da Vinci. Jsem věděl, že jsem na to ikonu umělem klikl, ale jsem naříkal, že se mi to nezdá. Nezdálo. Sakra. Nic, pane Da Vinci, vás teďka nepotřebují. Aha. Takže tahle mapa, připojili jsme se prakticky ke konci hry. Jo, to je sranda. Musím sednout líp, tyhle, ztrácím stabilitu. Dobrý. Děláme přepadovku. No není někoho. Vent. Děláme přepadovku. Dobrý, čistý. Tady je oblíbený místo, kde můžou kempit snipeři. Tady toto okýnko je úplně úžasný. Až na to, že samozřejmě máte nekrytý záda, kdokoliv vám může udělat back butt sex, butt sex, butt sex. To jsem si nahrabal assist, ty vole, protože tady odšívám. Jo, letající čestmír. Ta sysnik good. Jsem vidět nepotřeboval. Nic, ústup. Já nemám munici, kurně. Ha, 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 dekl. Jsme prdeli. Je tu někde dispenzátor, ať neberu Injovi munici. Není tady. Kdy je ten raid? Raid je do soboty. Kurník. Do soboty potom oficiálně, když ta naše, tam ta moje kampaň končí, takže takhle. To tady je. To jsem zase les. Hlavně, odkud jsi tam vzal, ty vole. Jau. Co mi to tady jo, tady se schováváš, mate. Je nějaký demon, aby tam udělal za obomachan? Ten demon nebyl blbeček, kdyby jsem teďka naházel tyhle pastičky, tak to bude efektivnější, já tam pro něj jdu, ty vole. Aha, oprava. Co to bylo? Oprava, jau. On si šel pro mě, nějak to nedal. Létající čestně lítá přes Chunk a zpět, no to teda jo.
smrchem, jo. Abych nezapomněl, si stáhnete Raid Shadow Legends a zahrajete se, jak máte speciální promocode. Nevím, proč to říkám s anglickým přízvukem, a dostanete do toho nějaký bonusové itemy. Takže následujte, buď než napíšete vykřičník Raid do chatu, tak tam dostanete veškeré informace, včetně toho bonusového kódu, anebo jednoduše je tady banner, ten červený hnedka tady pode mnou. Dostal hetku. A druhou. To není bot, ne? Snad ne. A proti, když si projdete trénink, dostanu prašu. A když to dotáhnete na 12. level, dostanu ještě víc prachu. Čiž jsme těch raidů nedáni do Raids VV2, chtěl jsem to koupit, ale má to celkem špatný recenze, píše Jan Nekolný. Člověče, kamaráde, já vůbec nevím, že takováhle hra existuje, jako... Doslova jsem o té hře, ty vole, jo, Ty vole, jo. Teď si mi tam měl jako na dlaní, mohl si mi tak hezky vybombit. Ale byl tady spy. Just my luck. Jak moc změnil Team Fortress 2, píše Lukáš. Člověče, je to úplně pod to samý. Je to úplně doslova do písmena to samý. A jediný. Aha, já jsem kokot. Jediný rozdíl je v tom, že si nepamatuju, kde je co, jak vidíš. A taky jsou tady boty. Jo, jako je tady hodně jako robotických hráčů, kteří tady dělají bugry. Nevím, proč se to do teďka nezbavili. Jako ta hra je prakticky teďka jako v takovým zomboidním stavu. Furt čeká. Ty vole, víte, co by bylo super? No, nedostřelil. To je blbeček. Bylo by super, kdyby přišel Elon Musk a koupil si Team Fortress 2. To by bylo super. Nebo někdo, ty vole, kdyby někdo koupil Team Fortress 2. Tady bouchá. Trošku to tady bouchá. Já napíšu raid, když to bude na tvůj ledničku. Moje lednička je poměrně prázdná. Ty vole, oni tam ještě dotáhnou, ty vole. OK, my jsme to... Ty vole! Ty vole, co to bylo? Kdo tam co dělal? Jak se tohoto stalo? Že já mám co kecat, já mám dost mizerný skóre, ale... Jen technická, dostaneš víc peněz, když to budeš mít více těch... Aha, se to seklo. To je zvuk, který vložně trhá uši, ty vole. Jen technická, dostaneš víc peněz, když tam budeš mít více jak těch 30 lidí, jestli má cenu registrovat i další maily. Já mám pocit, že jo, ale muselo by vás být 70, což si myslím, že asi není reálný. Ale jako jo, každý k duhu je dobrý. Nic, jdeme zkusit najít ještě nějakou jinou hru. Foj, jak to, jak to zaseklo, to mi málem urvalo uši. Dám ještě jedno kolo a potom dám asi raid, protože... Na to ani pořádně nevidím na tu hru. Satanáš a jeho 50 mailů. To by bylo elegantní. Jo, ty jako Marheime jako Team Fortress 2 tady má prostě bugy, které tady jsou since day one, jako fakt od prvního dne a nikdo to neopravil, ale prostě to patří ke koloritu té hry. Jo, naštěstí jako ty bugy nejsou game breaking, takže to spíš jen... No, že to není to chyba, je to feature, jako je to součást té hry. To je docela sranda, jak já hraju furt za Heavyho, ale furt mám nejmín bodů, nebo nejmín čas za něj, tyjo, nejmín nahraný čas za něj, což je vtipný. No hele, když už jsme u toho, co to chtěl Radovan říct. Jo, že to je docela vtipný, že prostě... Že bráníme, jo, no to bude veselé. Přiznám si, že já ani nevím, jestli je lepší na payloadu útočit nebo se bránit. No, asi jedno, co. Na téhle mapě rozhodně bránit. Ale jako za mě, jako Bethesda to pravda... Bethesda zatím byla proslulá, jo, tím, že prostě její buggy jsou featurey.
problém je takovej, a to bych chtěl zdůraznit. Problém je takovej, když ty bugy prostě začaly ničit zbytek té hry. Jo, ale Fallout 4 byla zabugovaná. Jako kráva, to ví každej. Ale Fallout 76 jako fakt, ten byl tak rozbitý, že byl nehratelný. Jo. Jako ale mě nevadí, když je hra zabugovaná, jo. To je prostě strandička. To je v pohodě, to vůbec nevadí, člověk to přežije. Ale že je hra zabugovaná takovým stylem, že nejde hrát, to je pruser. Jako game, normální bugy jsou v pohodě, jako. Je to OK, ale game breaking bugy, to je prostě pruser, no. Tak jako Bethesda zatím byla proslulá, teďka je otázka, jestli ty vole, jestli pod Microsoftem. Why? WTF? Jsem koje jeden z nás. Ne. Já si říkám, že ten spy... OK, teď jsem udělal tu největší chybu, proč jsem tady pop... Říkal jsem si, teď jsem udělal tu největší chybu, chodím takhle... na dáně... No... Je tady bot, kurva. Tady bylo hlasování, který jsem se nevšiml. No, jako já jsem si říkal, že mě ten sniper dostal nějak rychle, on to je bot, co? Hlasujou o špatný... Támhle je bot někde. Ten sniper, co mířil do vzduchu, to byl bot. Jakmile někdo míří do vzduchu, je to bot. A nebo se vás dělá prdel. Jako, mali být upřímný. Já kdybych... Čím? Tohle už je bot? Asi jo. Ty vole, já jsem dostal kritku, od čeho to bylo? Od něčeho jsem dostal krit. Mrajku, ahoj. Ve Skyrimu se dá skuním šplhat na skalu, ty vole, jako fyzika ve Skyrimu je vtipná sama o sobě. Tohle je ten bot, ne, sakra. A ten Dozhatr je buď bot, nebo... Jo, to je bot, viděli jste to? Tohle. A bože. Ten je jasný, no. A ten druhý asi taky, volám si. No. Zábava. Jsem zapomněl, čím hlásím sakra spáje. Jo, kikněte ho, ten jasný kurva. Čím to hlásím, X-kem? No, X-kem. Ježišmarja. Au, SMK je proti nám, no to je zrada. Takže to je vyčištěný. Myslím, že? No jako tohle je ještě dobrý, jako jsou boti. Já přemýšlím, jestli s tím něco udělali ti, jak bych to řekl, vývojáři. SMK, utíkej, já tě nechci zabít, ale chci jim po tobě, protože jsem svině. Pích. SMK je náš. JK, no proto já si myslím. OK, aha. Je tam trošku moc lidí, já beru roha. Sayonara. Oh.
Fakt, že oni do mě střílí z boku sentry. No, střílí je blbě, že mi dochází munice, co musím udělat. Proč se tady někde se válela vždycky bedna? Dobře, tak opatroníš. Munice jsem z toho nedostal. Kýbl na hlavu. Já nevím, proč ježišmarja. Jsem se lekl. Dva centraví, to není veselé. Ale nebudeme brát tady munici lidem, já si můžu dohýlovat takhle. Ježišmarja, Backburner Pyro, to chce člověk vidět, když vyleze z poza rohu. Jo. Zábava. Okej, beru kramle. Au. Ten prodavač to nepotřebuje, proboha, co to tam řešíte v tom čidu, já se toho děsím, těch vašich debat, seriózně. Seriózně se toho děsím. No, ty nás tady jako solidně přimáčkli. Nic, jdeme na průzkum. Kde, co to je tady? Továrna na pajery. Prostě mě vlítli dva ty vole, jako jen tak. Sice jsem je zrušil, jo, ale pak tam byl třetí. Ok, tam spy. Veselé. Skutečně veselé. Tady je víc mrtvých než živých. Není to vtipné? Ok, tak tohle je botí jméno. Dobře. Co to je humoreska tady? Jako bych tu nebyl. Co to je? Ale kolik těch spájů tady je? A je tady vůbec, máme vůbec týmu nějakého pyra? Nemáme, ale za pyra hrát nebudu v tomhle stavu. Akorát zapálím sám sebe. Máme tu pyra. Dokonce dva. No, konečně to někoho napadlo, nějaký zaubemachem tady. Aha, já jsem druhý nejlepší ve hře. Už chápu, proč to prostíráme. Když je takový lempl jako já, tak druhý nejlepší v týmu, tak... Ne, ti spajové nám tady dávají docela zabrat. Kolik tady máme pyrů, sakra? Jeden, druhý, třetí, tři pyrové. Ti by měli dělat zaubermachen tady, proč to nedělají? Je mi záhadou. No, oni to respektive dělají, ale ne moc dobře. Mám tady jedno. Boy! That is quite a quick. Musíš se občas otočit, víš? Když střílím, tak se mám otočit. To je zajímavá logika. Všiml jsi, že mě zastřelili, pokud jsem pálil na někoho jinýho? Jako, jen tak, jako... Ne, jako... Někde jsem nicméně ve workshop itemech viděl něco, že prostě jdete a střílíte na dvě strany. Že nemáte takový poškození dopředu, ale střílíte na dvě strany a... Tady teda ta rozbitá animace mě fakt děsí, ty vole. Ještě, že to nemá zepředu tu raketu, kdyby tu raketu měl zepředu. Ty vole. Nic dobrý. Spalacení internet, tak musíme třes data. Takhle dneska páničku mám noční.
No ale budeme ještě chvilku blbnout v Team Fortress 2 a potom si dáme asi raid, když jsme to placeni. Najíbřený pyro, to je radost. No, ten je tuhej. Jestli mě stihne připálit. Co to je? Je tady někde sniper. A nemá smysl pro humor. Tak, tady si přímo říká, ty vole, teď se ta hra, nevím, buď mi hrabe, nebo se ta hra začala sekat. Nebo obojí, au. Walking Dead, doslova teďka. Někdo mi radil, že mám, že do té hry, že tu hru mám nějak editovat přes povely. Nevím, jak to dělá. A se ani vidět nebudu. Ten nás zjít Tomislava na tady tohleto, ty vole. Tomislava by to šlo asi rychlejc. Skoro na všechno. Do mě to pomáhá, to je krásný. To je ještě... Aha, jo, jo, Pyro, ty vole, kámo, to je ta... To je to největší kliše, jo. Ať mi nic neříká o rasistických předsudcích, tohle je to největší kliše, ty vole, Pyro s backburnem a ještě s tou čepicí. Já kdybych chtěl trolit lidi, jo, jako dělat, že jsem kokot, a já to umyslně, tak prostě si vezmu backburner, na hlavu dám gibus, teda čepice, abyste viděli tu chvilkou. A prostě dělám au, to bylo zblízka. Jo, tady ještě jsem typu, je krásný. Tak, to jsme uklidili, díky bohu za to. Já do prdele, co to bylo? Teď dostanu mini kryty, teď, tak říct kryty, teď. Teď musím dostat k té kryty. A ta sentry na to vydržela. Jak se ta hra může sekat, na co já vím, hele jako... Já mám jednak zastavený disk, ale jak je to je možná... No, se to v tom musím povrtat, najít si to nastavení, jak se to má, protože ono občas... Ta hra má problémy s kompatibilitou. Občas má ta hra problémy s kompatibilitou, jednak. A jednak... tak to může být server lag, víš co. No. Tady koukám, je někdo pečený vařený. Ha, lemon. Celá vtipný, předtím budec hrál za toho, za... Spyrečka, ne za Pyra. Koukám, borec má široké portfolio služeb. Já jsem řekl nahlas, já jsem ale kurita. Já jsem tady je. Ha! Kurva, nic nevidím. Bum. Jo, tady kempí, no to je potvora. A jsem oficiálně nejlepší v našem týmu. To o něčem vypovídá, to je tým plnej sráčů, jestli jsem já nejlepší, ty vole. Mimochodem ten vršek by měl někdo, uklidit, jo. Jestli máme postoupit vpřed, a tam teda nepůjdu, protože tady jako heavy jsem chodící mrtvola, když mě někdo sešije. Logiky věci. Tady je. To byl ninja, jo. A. Not good.
Ten laser... Lol. Ten laser jsem viděl. Ten laser jsem viděl, dámy a pánové. Já myslím, že to prosedeme. Protože máme 3 minuty na to. A je ti ty kousíček, tyjo. Proč tak trvá? Mám jít vrchem? Já se nemůžu jít sám vrchem. Tam bych to nakoupil. Asi ne. Co to je toto? Můžu mi někdo vysvětlit, jak je možný, že... A mně je zlé. Au. To byla hitka. Jo, někdo tam kryje, zaplať pambu. Já to tam dotlačil, ten bob. Dobře, já. Jsem napůl mrtvý, já už jsem mrtvý úplně, ale jako... No, to je krásná fotečka. Já tam ten bob dotlačil. Já jsem šikovnej. 1.40. Doslova jsem měl... Takový lemple, jako... Je mi blbě, tučí se mi hlava. Ale doslova jsem nejlepší v tomhle týmu. Můžu mi to někdo vysvětlit? Jako fakt, můžu mi to někdo vysvětlit? Nějakou logickou cestou, ty vole? By to dávalo smysl? Jau, to byla hitka. To byl jeden gespaj. Jo. Ty vole, proč to sekáš? Kámo, proč se sekáš, když jsi tak náročná hra? To byl laser od snipera. To je... Ale tohle bych dělal taky, tohle je hustá taktika, sfoukávat lidi tím fukarem. To je fajn. A nakonec jsme to posunuli. Jen si pravda, dobrý večer, spolek, jak vidím. U hry plné botu, že místy prostor mezi tím boty je vyplněn dalšími boty. Jako tady člověk neví. A jako myslím, že jsme to tady docela pročistili, takže pokud tady nějaký gym bot, no, to je podezřelý, ale pokud tady nějaký bot je, tak, není, tak jako asi není tak výrazný, protože jako... Jak ta hra začala? Tady bylo doslova do písmene botu, jak nasráno. No, děkuji. Mírujeme checkpoint, to je dobře. Near, far, whatever you are. Au. A tohle bolelo. Surprise. Aha, já jsem řekl surprise a pochopitelně, že jakmile vytáhnu hlavu zpoza rohu, tak ti musí trefit random crit. Jasně, že jo, ty vole. Jako jasně, jak jinak, pochopitelně, zcela očividně. Kurva drát. Půjdeme klikou. Co to je? Jsem tady. Nemilé Kamile. Já se moc nepodniknu. Mně zahru dělat třepadovku. Ježišmarja, jsem se lekl. Ale byste výhlovat, kámo, byste výhlovat, upaluj. I see you. Au. Jsem si myslel, že chcípne rychleji, když je v něčem prostě a dobře. Je to reinkarnace Team for TF Tonight? No, mohla by být. Oh ne, my pořád teleportujeme chleba.
Aj, teleported breath! Au. Mimochodem, zdá se mi, to nebo tam někdo hraje na housle? Tam někdo hraje na housle. A ten inženýr je veskrze šikovný. Mně se zdálo, že tam prostě někdo stojí a vlastně hraje na... A komu nás jen slepej. Ty vole, já jsem věděl, že jdu napravo ode mě, on je tam spy. No, jsem píče. Že jsi housky, to mě neval, já jdu na chleba. Když chceš hamburger, dej si párek, když chceš... Omega to mě ke zpátky, no tak to je radost. Tak vole, dost už s těma... Co to tady je, tyhle, ten kryptofašistický demoman. Co sem hází za prasárny? Jdem tam, ne? Co s tím tady budem? Volá, nejdu ani hovno. Nějaká jsem teď, kterou bych měl pokropit? Není. Ale kempy jsem, koho toho vidím. Au! Máme nějakýho pajera, který to čistí? Nemáme, co? By se to docela šiklo, protože jako... To je docela úklid teďka, ta hra ještě žije. Aaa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 
Wir sind dann. Banzai! Ja! Bum. Jsme to dali. Cože, já jsem druhej? Jak je to možný? Zatraceně. Ano, inženýr. Vesmírní inženýři. Sinus pok... Cože? Po vítězství ve hře, ale... Moment, jak se mi můžete vidět? Z celého týmu mám nejvíc bodů. Hehehehe. 23 kilů, pěkné. Co je mrtvé, nemůže nikdy zemřít, to je pravda. Jsem si říkal, jak je do pytle možný, ty vole, jak je ty vole možný. Dámy a pánové, že tyjo, nepadají něco jiného. No dobře, Golden kosmetika, ty vole, prosím tě, co to zase bude? Prosím tě, pokaždé, když řekneš Golden kosmetika, já se děsím, co to bude. No to mě poser. Seriózně, to mě poser na holý, no. Tohle je cursed. Pan Knedlíček, ty vole. Zavolejte krotitele duchů. Se mi to dává smysl, protože konec konců medikův medigun je inspirovaný těma krotitelama duchů. Wow, tohle je hrozný. Tohle je hodně krst, ty vole, to už mi přišlo lepší, ty vole, ty mlíka, co měl Monsieur Spy. No nic, jdeme hrát Raged Legends, je tak ideální k mému stavu. Nahledě na to, že tento stream sponzoruje Raged Legends. Takže... Kolos, zniníš nám prosím kategorii? Jestli budeš tak hodnej, kde tu hru mám, sakra? Jsem tak mimo, že ji nevidím, ty vole. Ty vole, já jsem slepý, já tu hru mám nainstalovanou na plochu. A přitom jiný... A teď jsem ji viděl, před dvěma... Jo, tady je. Jsem slepej. Takže jdeme hrát Prey Shadow Legends, dámy a pánové.
A poslední, co pošleš, pro boha, co to bude? Dobře, tak mi ukaž. Co to je? Aha. Proč? Why is this boner? Seriózně, jako, co to je? To je strašný. To je strašný. Upravil jsi to na komerční dívka hraje Right? Jo, by si šlo. To je strašný. Hustý. Stávám samé užitečné věci. Tak, a my jsme naposledy kolik tady toho vyskakuje, no ještě budeme něco kupovat, ale dnes ne. Až mi přijdou prachy nějaký nový. Čekat se podívám, kolik máme prachů tentokrát na účtě. Ne, furt hovno. Musím počkat, až mi přijdou další prachy a pak si něco koupíme. Těsně vedle kolos, 60 korun. Jak jste mi teďka poslali do nos, tak to je ještě na cestě na můj účet, víte co, ono totiž, když mi něco pošlete, tak to chvilku trvá, než mi to dojde na účet, takže takhle. Ne, jako v pohodě. Nouzí netrpím. Co se týká prachu, dneska jsem si třeba koupil, objednal KFC, takže jako nebojte, že bych na tom byl blbě, že bych žajkal suchý rohlíky, ne, finančně jsem na tom úplně v pohodě. Proto taky dělám ty komerční kampaně, abych byl ještě víc v pohodě, protože jsem komerční čůza. Tak, co je tady tohleto? 3 minuty na další reward, no to je milé. Musím říct, těch vyskakovacích okén tady celkem hodně, co tu mám, žádný krystaly nemám. Tak, já myslím, že jdeme asi betlíkovat, že co tady můžu dělat. Pokotníky v hovnech, no to se stává. Ale jako hele, teď ti budu posílat nějaký prachy, plus jestli mi teda dáš ten poslední sestřih, co si dělal, jak jsme domluveni, ještě taky na dalších praších, ne za ty sestřihy. Zapomněl jsem, kolik ti za ty sestřihy mám dávat. Čekaj, já jsem zapomněl. Aha, tady jsme už byli. Tady jsme skončili. Počkej, jsme naposledy skončili před boss fightem. Zajímavý. Tak, zde je moje vítězná sestava. Tak jdeme řezat. Jako musím říct, že mě to do jisté míry baví ta hra, nebudu lhát. Hlavně když si můžu upgradeovat moji božskou zrsku, tady máme. Ale trošku mě... Trošku víc mě mrzí, že... Jak bych to řekl... Tady není větší taktický režim, jo? Že bych si třeba vybíral, v jakým pořadí ty moji hrdinové budou hrát, protože třeba mě by se hodilo, aby začínala tady tato, nebo aby začínali supportové, aby mohli zvrat ty štíty, že jo, a chránit ostatní. Takže ticka kolosy, ne, jestli to dobře počítám. A, počkat, výborně. Zvláštní, že najednou to funguje, ty vole. A vidíte, jak je naše borka silná, ty vole, jak jsme ji vyupgradovali. To je krása. To je prostě krása. Tak já myslím, že nemusíme zvedat štíty, zkusíme jebnout tady tohodle. On to přežil, to je čurák. A koukám, že tenhle náš hrdina by potřeba vyupgradovat, protože je slabý jak kokot. No, dobře. What? Odděláme tak slabý údery. Můžeme to někdo vysvětlit? Vyborně, úklid. Naše akční zrska je destruktivní. Jen jim dej, miláčku. Takhle se na ně musí. Mimochodem připomínám, že jestli si tuto hru chcete zahrát, tak vy už tak napište RAID. Dostanete odkaz na stažení a k tomu na promokód. To prostě chcete. Nic, jedeme tuhle tu. Uf. OK, tak ten čuramedány umí zvedat. Jsou věci. Dobrý vědět.
Nešikajte našeho skřeta, vy parchanti. Tak, moment, a tak asi dorazíme tady tuto. Co my tady zmůžeme, a? Tyhle, to je odolnej čurák. Musím jim zrušit a je tyhle, který umí buffovat. Jsme teď jeden. No ale jeden si páč, ten náš borec vydrží všechno. A kuklizeno. On moc nevydrží. Já pustím vědru na ty, které jsem ještě těžce kašlal, ale jak jsou to 3-4 měsíce přišel, jeden na únor budu možná spojovat do jednoho. Jako si jsem jist, jestli toho bylo v lednu dost. No jeden měsíc se toho moc nedělo, takže tam toho asi moc nebude. No chrém, jestli chcete promokód v té hře, jo? Chtěl bych si zahrát, napište vykřičník Raid. A on tam sdělí všechno. A všechno potřebné. A jen tohle je poslední sekvence, tak... Dáme globální útoky. Potřebuje někdo vyhýlovat? Nepotřebuje. No nic, tak jdeme dorádět. Ty vole, tak, to jsou tak slaboučký útoky. Já se směju. A to je směšné. A tu je směšné. Mě zajímalo, co jsem vlastně udělal špatně, že jsem můj 12 level nezapočítal. Jsem musel započítat. Já vlastně se započítal. Nebo se to nezobrazilo, nebo já nevím. Nebo se to tomu nedošlo a zobrazilo se to v momentě, když jsme už nestreamovali, jako... Člověk nikdy neví, já to Twitch nepobral, jak říkám, ta věc umí být trošku retardovaná. Pozor, bude boss fight. Tak se ukaž, Kolbene. To bude easy. Zrska Master Race. To první kolo v pohodě, jinak začíná refl, dámy a pánové, jestli chcete body na zvukobody, nebo body na zvukobody, co to kecám, jestli chcete body, za který můžete používat naše zvukáče, jo, naše zvukové efekty, napište join vykřičníkem. Tak musíme sejmout tohohle týpka, že ten... Jsi mu dal freeze? To je dobrý. Zmetek přežil. Nic, je to trošku plýtvání silným úderem, ale musíme se zbavit tady tohohle, ten totiž bude dávat buffy zmetek. Ty vole. Měl tohle borci bych chtěl naupgradeovat, protože on jako docela hovno vydrží, hele. Dáme dorážičku. Takhle se oblíká správná bojovnice, takhle ne. Takhle. Hej. Děvko jedna, sejmeš? Nesejmeš, sakra. Jsem myslel, že dá dorážku. Nedělá, no. Tady mám dát nekopáru. Monozdar. HP reduction. Tak dáme trošičku jedíku, co na to vyparchanti. Tak, zvedneme si útok. Zvedneme štít. Tak. Nic, koukám, že náš šéfko je proti ním úplně slabý. To nepotěší. Nic, dáme globální útok. Paráda, to jsme zrušili jednoho. Ty kávo, ten brzo chcípne. A hele, já dorazím tady tohle. Výborně. Tak, což dělá tady tohleto? Ahoho. Snížíme, ty vole, koukejte na ten damage. Borec si ani neškrtne. Boss fight. The company crashed into a chamber to find King Taba strapped to a chair. His captors forcing a brew down his throat. Co ten náš rektnul? Ty vole, jako tohle, že byl boss fight, byl spíš lample fight. Byl lample fight. I have been bewitched, he began in rasping breaths. Forced to declare war on Arabia.
Then, handing them his royal signet, he said... He said, I am your father. Ask Queen Eva forgiveness for my forced betrayal. Thank her for giving refuge to my people, and request her help to find the cause of this shadow. Kolos je kolosiálně líný, i když je placný za to, aby nebyl. No a bych měl... Ačkoliv to dělám nerad, tak bych měl vyupgradit našeho... OK, tohle je vtipný. Nebudu lhát, tohle je dobrý for. Prostě ty vole. Jistě barbar. Bože. Tohle je prostě jako meme out of nowhere. Tohle je dobrý. Lidi, tohle uznám, tohle je vtipný. Což mi připomíná, že u toho dodělaného sestřího budu muset udělat, přidělat intro, protože tam otázka, proč člověk vychází až po měsíci a už to není aktuální. Hejda. Tak co, dostal jsem nějaké odměny? Dostal, paráda. Tak, ještě něco jsem dostal. No to je asi putna, ale... Když se mohl podívat... Si myslím, že tady ten náš mental gen potřeba vyupgradovat, protože tyhle v těch zápasech bude cípat. Tak, moment. Já vám jebu na fuzování zatraceně. Fuzování can suck my balls. A ty seš co? Ty seš... Nic, utratíme všechno. Mám ještě někoho, počkej, nemám někoho, do toho ještě, kdo by to ještě použil. Jako teoreticky náš skřiťák, co? Když náš skřiťák by spíš využil tady tohleto. Vlastně hovno, to je jiná ikonka. Máme... Zelený, fialový, červený a modrý. Jo, tak to můžu použít na pana pivaře. Tak, výborně. Jo. Skilly nemám čím upgradeovat, bohužel. Raz, dva. Tato obnova se akceptuje, já jsem taky lenoch. Jsem mimochodem zapomněl, ne, ale to musím potom upgradeovat týpkama, který mají stejný level, takže trojkový levely zatím obětovat nebudu. Later dudes. Koukám, že já jsem úplně bez toho, moment. You don't have mystery shard, mystery can be acquired from... Aha. Jasně, já je buď si je můžu koupit. Hele. Jsem stál jen zadarmi, jako to je pěkný. A jinak je to, že si musím... Co pak je tady? Tři šardy, prachy. To jsou obchody s gemama. Tak mám gemu 75. To nevypadá na moc velký nákup. Bančička. A za ty stříbrňáky si to free? Climb free gift? No, vydáje tady něco. Děkuji. Koukám, že šardy si asi nemůžu kupovat za... jeden šard, ale koukám jako to... 6 šardů za... Je blbý. Tady to mají, koukám, v bundlech všechno, jestli dobře vidím, že tady člověk nemůže... Jasný. Tady člověk nemůže si kupovat šardy samostatně, jestli vidím, což to je všechno v pekách. Jo. Což je blbý. A ne, já bych potřeboval spíš ty shardy. Tady je gem shop, tady je XP boost, nechci. No nic. Co pak dostanu? He?
A týpek s jednou hvězdičkou, tak to je... Jako vypadá pěkně, ale nějaký to skruvený lempl. Sorry. Tady to můžu urvat fuzi. No, tím ty fuzi se mi moc řešit nechce, to je na mě moc komplikovaný, ale... Lejda? Tak ascent je k čemu, prosím? Já bych chtěl ascendnout naši slečnu. Stejně nemůžu, protože nemám prachy. Tady je market. Na levelu 18, to je ještě daleko. Výborně. Jestli můžu vybrat prachy. Byla tady nějaká arena taky, do které bych mohl, nebo něco takového? Nevím, jestli chci hrát na turnamenty proti lidem. Každopádně... Čekajte, já si chci podívat ještě jednou, nebych chtěl. Tak buď přes obchod. A nebo to prostě můžu získat tím, že to hraju, jo? Okej. Okay. No problémo. To gain entrance into Aravia, they would have to pass through the dark wood to Felwyn's Gate. After a three-day trek, they reached the edge of Durham Forest, home of the Dark Elves. The Elves promised safe passage to those who would pay the toll. Kdy plánuji začít cvičit? Po prvním infarktu? Showing them the signet of the king, the company claimed right of way as bearers of the monarch's word. But the Dark Elves recognized neither king nor queen and attempted to take their toll in blood. No pozor, většinou chlapy umírají až po třetím nebo čtvrtým infarktu, takže bych měl pořád čas. Hele, můžu získat zelený, pěkný. Tak, jdeme duelovat. A takže klasická sestava. Můj kápo, moje božská úžasná milovaná zrzečka. Naše slečna Desňák a pan Skřet. Jdeme na to. Mám genderově vyvážený tým. Doufám, že to... Jsou tady vůbec dneska nějaký holky? Mimochodem, nás tu 20. Koukám, že Rage Shadow Legend vás moc nebere. Aha, tak já mám genderově vyvážený tým a nikdo si toho neváží. A je konec. Počkat, teď přemýšlím. Teď mě tak napadlo. Počkejte, já starší potřebuji překontrolovat. Jestli jsem... Já si myslím, že jo, sakra, moment. Jo, tohle je baba, tyjo. Nejsou tady žádný komplexní informace. Nejsou tady žádné informace, které by to vyvracely, tak je to baba. Jsi skruvený levičácký progresivista, pochopitelně. Jako koukejte na to, tady tohleto jasně ukazuje jako na vlasy, jo. Že prostě holka se musela ostříhat, aby mohla nosit tu přilbu, tak alespoň si udělala takhle ozdoby, aby jí to připomínalo její dlouhé zlaté vlasy. Tohle je prostě jasná holka. Mě nikdo nevymluví. Takže řekl jsem to a řeknu to znovu, máme genderově vyvážený tým. Tak, šéfko, naše božská drska, naše slečna drsňák, pan Skřet. A jdeme na to. No nazdar, on jde dělat mýmy. Tak, proti jakýmu svinstvu tady stojíme? No. No, ale musím říct, že... No, beru zpátky, ty ženský jsou strašně blbě oblečený. Nic, dáme do rážečku. Na kuklizeno. Do rážečka. S bohem, pane Rohatej, tak. Ty vole, to je damage. Borec zaštítoval, už se bojím. Insta. Kroci prdel, mu to vydrželo, to je zmetek. Nic, zkus tohle. Naše dívčí duo tě se šije. Tak, co pak tady máme pěkného?
Blind Stab nebude. Jak jsme na... Já myslím, že jsme na tom celkem dobře, takže není nutný... A je zacházet do nějakých... podrobností, nepodrobností, hele. Máme úklid. Vole, ten jejich damage je vyloženě trapnej. Amatéři. Nic, dráž ho. Nejsou tam kočkolky. Kamaráde, já si sadím, že tady někde kočkolky budou. Chlape, vsaď si, že tu kočkolky někde budou. Tohle, co to byl za útok? To je zmetek. Kdo má míň, tak tady tohle. Operace dorážička. To je fuk, třeba tady tohle. Oni jedno dostane řachu. No, teďka ty. Porec zvedá štíty. To je fascinující. Co kdybych tě trošku zajedoval, kamaráde? Kripl. To je naše zrská jede, ty vole, koukejte na ní. Já jsem na ní tak pyšnej. Cože? Infarkt při sexu? Ty jo, chlape, nestraš. Oh, bože. Tak ty vole, tyhle jsme si vyndali, ani nebudou vědět, co je trefilo. Nula hitů dáno, ty vole. Amatéři. to bylo krásné. Tak, že z vás vypadá víc nebezpečný, ne třeba ty. Máme insta. Ten by jen mohl instnout taky? Ne. Jo, oni si zvednou, ty, oni si zvednou útok a jde, no to jsou čuráci. A tu máš. Si nějak věříš ty zmetku. Hej, se už uklidíme. Stále ček se čeká, kdy Song of Bayraktaru doplní hláška o javelinu. Nechápu. Dobrý den, pánové. Co byste řekli, trošičku jedu? Teplo úplně špatní lidi, ale budíš. Jebat, koukejte, co udělám. Jakože ten damage? Ne, čekal jsem něco lepšího. Nevadí, no. No, to by bylo lepší. Co to bylo? Co to je? Počkat, zase mi to nebo někoho oživili šmejdi. Já jsem slepý kokot. Bude dorážička? Bude, paráda. Dobrý, zaubl machan. Píšu bráška, ne hláška, jako kdy přijde svou poževelinu. Jo, takhle, sorry, jsem slepej. Paráda. Takže můžu upgradeovat a já chci co? Spirit a tak. No počkejte. Tohle je pěkný, ale dneska ještě nic kupovat nebudu. Čekám, až mi dojdou prachy. Já jsem si chtěl ověřit. Já jsem si chtěl uvěřit ty vlečky, tak kde je náš destruktor, ten jde hodně přes co? A tak... Aha, P. A naše destruktorka... Death... Decreased, a tak... Sakra, chceme... Zlepšovat naši zrzečku, budeme zlepšovat naši zrzečku, to je jasný. Počkat, co? Aha, tak nebudeme zlepšovat, vy na to nemá materiál. This is the classic arena where you compete against other players in traditional 4 versus 4. Basic arena play is split into two. Once you arena, the battle tab contains your list of super, ale já nebudu hrát, co?
co? This is where you set your arena. Bla bla bla, nebudu hrát PvPčko, mě se nechce hrát PvPčko. A jako písnička od Jivalinovi byla dobrá, nebudu lhát. Co tady je? Co mi tady říká? Summon Fragment? Co mi tady říká, že tady mám nějaký nový blbosti, ale nemůžu s tím vůbec nic dělat, protože prostě... Já to nemám materiál. Teď mi daj pokoj. Jdeme betlovat. Trošičku jednu kávy. Jo, naše. Myslím, že jsem se trefil mimochodem, že slyším ženský hlas, když útočí. Si ještě jednou věřím. Já někoho za... To jsou šmejdi. Běž a doraž je. Au. To jste si mohl odpustit, pane Andersone. Vyzeno. Já na vás jebu, dám vám prostě kombinačku. Bylo pěkný, nebudu lhát. Dáme drážičku. Ale tak teď se ho chci poslechnout. Jo, je to ženský hlas. Já věděl, že mám pravdu, že mám gentově vyvážený tým. Vidíte to? Tak, alright. Kdo jí chce? A třeba ty. Jedna malorážka, dorážka. Ty vás jsem doufal, že to dá instakill. Prej ne, no. Takovej kousek, jak byl to instak, ty vole. Okno. Čekám něco drsnějšího. Jaká škoda. Klizeno. Nejdem dál. Tak jo. Jau. Třeba s čím je to krmí? Můžu to vědět? Nic uklizeno. Již mejdi si ani neškrtli. OK. Se možná nebál udělat kombinovaný úder, že tyhle ty šmejdi jsou odolní. Tak třeba tebe. Kurva, já jsem doufal, že to bude na instakill. No tak ne, no. Co ty? Zase hovno. Myslím, že jsem přecenil sílu. No a ty se teďka ty vole obrní parachanti. No a je to v prdeli. Koho musíme zrušit, tak asi tohle. Ten jediný není zaštítovaný. Teďka ty. Dobrý. Teďka ty lidi, no. Jsou bohužel odolní buzíci, no. Ty vole. Musíme to uklidit. Au. Tak to máš trochu. Taková šikana tady. Vyzeno. A jak si jinak máte, mládeži, všechno irmy? Doufám, že jo. Jsou rolní parachanti. Co? Kolik jí zbylo, kurva? Já nehraju. Co? A dost, ty lidi prostě odmítají chcípnout. Krvník, co to je za sykáček, k tomu říkáte elfí meni, to vypadá jako ta sračka, kterou... Cože? On zdechl? Tak tohle je úplně poprvé, co mi zdechl hrdina, ty vole. What the fuck? Nemá na to ten borec pasivku, když zvedá padlý hrdiny, jako jen se ptám.
Jo, on revivuje sám sebe. Aha, no tak dobrý. Tak prd. Dnešek byl celku průměrný, takže asi tak, co ty... Hele, jako u mě to bylo taky zoufale průměrný. A nevím, proč jsem byl dneska celý dnešek úplně zdechlej. Jako fakt. Nevím, čím to je. Jestli blbě spím, nebo... Já se moc nemám se nemocný, ale můžu jít pak, takže to hraju tier 2 klasy. Jako fakt, ty hraješ jako Team Fortress 1, mi chceš říct. To je docela odvážný. Team Fortress 2... Team Fortress 1 jsem zkoušel, není to vůbec blbá hra. A jako přesně řečeno... Vole. To je slušnej damage. Nebudu lhát. Ta celota v damage. Něčka, já si nebudu úplně plítvat healováním, to nemá smysl v tuto chvíli. Ne? Jim prostě zbyde vždycky tak ma... To je hrozný. Me too nemocnej. Ty, jsme tu všichni nemocní, jak je to možné? To bych mohl zabít, ne? Paráda. Dobrý, naše zrcka to vydrží, ale tyjo, ten borec je slabý jak chuj. A jinak jako kolo si měl stát standardní den, škola a shit, nic velkého. Nebo co, jak to bylo u tebe? Tihle hoši vypadají dost na straně. Čekejte. Zabiju? Nezabiju. Na ten bolec se mi nelíbí, nebude mít už nějaký magický schopnosti, to bude třeba zrušit. Já mám nic zdraví, asi tenhle. Tak, uklizeno. Ty vole, to je dobrý svinstvo. Jasně, že se zaštítoval buzik jeden hnusnej. Dobrý, já naši holka má 3 rány, tak to mohlo stačit, ne? Nemohlo. Nevadí. Tak teď. Škola a shit, nic víc, jo? Takže prostě takový ten klasický den. Ráno do školy, po škole domů a jinak jako hovno se dělo, jo? Jo, to chápu, to je... Taková klasika. Ještě je paň na noční. Bude se na chvilku zdechne. Jo, pěkný. Tak vydám malou ještě, že spinka. Tyjo, tady někdo dělá operku, jo? Dobrý. Tyhle, my tu asi brzo zdechnem. Sakra. A ten borec vážně potřebuje mít dát level up, jinak mi zdechne, ty vole. Se trošku zvednu útok. A štít. A ne, myslím, že mi to bude ale úplně k hovnu, ale uvidíme. Ne, stejně zdechne. Stejně zdechne jako malý Jarda. Fucking unbelievable. Jo, ale ten damage up dělá svoje. Moderního otce, jo, děláš. Jak říkám, emancipace je důležitá. Máme hnedka... Chocolate train. Řekl jsem chocolate train. Jo, řekl. Já se budu hnedka používat zvedání toho damage, že to je hrozný, jak... Už nemám takový damage, jaký bych chtěl. Jo, a jaký dobrý zmrzky tam mají, kolos. Takže Rudy Pyro, tak to není jako Team Fortress 1, protože původní Team Fortress byla modifikace na... Ježišmar, na Quakea? Jestli se nepletu. Že to byla modifikace na Quakea. Ono totiž Team Fortress Classic a Team Fortress Classic, protože je jakoby Team Fortress... Jako s tou starou grafikou, což je zase ta původní hra, a oni to potom vydali jako i v rámci nějakého updateu pro Team Fortress 2, že to lidi mohli zahrát. A
Potom ještě Team Fortress 2 jako fanouškovská bonifikace, kde prostě máš betu, jo, že hraješ prostě tu hru, jak vypadala v beta verzi, to jest, co tam je všechno. Je tam třeba scout má místo té své brokovnice má nějaký vrhač hřebíků nebo něco takového. Ty vole, já mám ty opak jako ten damage úplně na kokot. To není pěkný. Ti hoši to vydrží hodně. A ten s těma štítem mě fakt jako sere. Nebudu hát, sere mě hodně. Mailgun, jo, takže hraješ tady tohleto. Tak to má ještě tu starou grafiku, že jo, tady tohleta hra. Pracujeme z metka. Ženská jedna blázna, nechceš už zdechnout, sakra? Nechce. A myslím, že, to, že třeba v té staré grafice má Spy prostě normální jako oblek, ale týmovou barvu má jen jako na pásce na ruce, což je jako docela zajímavý. Nic, vedneme si útok. Vedneme si štít. Šmejdi vypadá docela dolně. No tak ne. Ty vole, já mám zvednutý štít a stejně tady... No. Jau. Stejně ty vole chcípám. Zatraceně. Tohle je healerka. Tohle. Tohle tomu říkáte healerka. Zatraceně. Jako jsem čekal, od toho healování jsem čekal trošku víc, nebudu lhát. Paráda, dostal jsem shard, paráda. Pozor. Bílej jezdec. A jdeme na něj na zmrda. To je milé. No. Chocolate Rain. Šmejdi si budou zvedat ty skurvený štíty, jaká je nesnáším. A dobrý, jak to jsme zlikvidovali. Dobrý. Tyhle ty šmejdi je nutný pokilovat dřív, než udělají přesně tady tohleto, než si zvednou ty podělaný štíty. Parachanti. Dobrý, rušeno. Oh ne. Tak třeba do tebe. Uvej. Docela brutální. Nebudu lhát, tohle je docela brutální. Bude to stačit? Nebude. Nebude ani trochu. No, zvedem si štít. S tímhle se budeme být dlouho, obávám se. Čím dřív zabijete ty rohatý svině, tím líp. Vidíte to, jak po něm jdou, ty vole? Hrzny. Taky bo naše sící bude naší healerku, která vydrží celkem dost. Já musím vyhealovat, než mi zase zdechne kokot. A tak. Ty dostaneš za uši z metku jeden hnusnej. Tak bychom měli uklizeno. Tak, teďka tebe. Ty vole, insta, dobrý. Ty vole, nechápu logiku těch stojů, že kdyby útočili ty vole na mýho šéfka, tak jako je za chvilku mrtvej. je. Zmrdus sapiens. Hele, já ti dám trošičku acid rain. Tak, zvedneme si útok. Bude třeba. Štít ty zvedat nemůžu v tuhle tu chvíli a dám ti teda takový damage asi z toho. Zmetek vydrží hodně. No. No, kdyby měl nějaký velký damage, to se nic nedá, ty vole. Kdyby měl nějaký brutálně velký damage, to ani náhodou, ty vole. Co nemůžeme? No, jenom má kalohebnem.
No tak na to, že to je drak, ty vole, jako. Tá, tady se snad ani nevyplatí taktizovat, já ten drak jde dolů. Já jsem čekal, teďka čekal, až si budu moc vednout štít, jenom to nakonec nebude na potřebu, ty vole. Prostě dostane jebku a končí. The ugly truth of the dark elves was now known. Temní elfové mají bílýho draka, trošku rasismus. Praying on the desperation of the refugees, they had offered two paths. The rich man's path, offering safe passage to Felwyn's gate, and the poor man's path, leading to the belly of the dragon. Myslíte toho draka, kterého jsem zmasakroval? The company blazed ahead to meet the elven queen of Aravia, an ancestral ally of Kirok. Known for her exceptional beauty, she was also a famed mistress of the old magic. So our heroes joined the torrent of hopeful exiles traveling eastward to the promise of sanctuary among the high elves. Až to jsou nějaký prasárničky, to je pěkný. To tady člověk vlastně může replayovat a grindovat, co? Vlastně. Nic, koukneme, co jsme dostali. Nebo nemáš nějaký názor na kauzu Johnny Depp a paní Hart? Nebo ještě v cínských zprávách? Já si počkám, jak ta kauza dopadne. Čím víc se to zajímám, mám pocit, že Hart je manipulativní narcis jak vyšitej. Hele, Hart není manipulativní narcis jak vyšitej. Hart je manipulativní píča. A víc není třeba říkat, tyjo, jako fakt, to je hrozná pizda. Co pak dostanu? Trpaslíka s kozáckým účesem. No dobře. Ale ta ženská je divná, ty vole, jako fakt ta ženská je dost divná. Řadový lučišník. Jak milu. No nic, mám já vůbec nějakou možnost, jak si... Já musím upgradeovat našeho misie, tak čím můžu? Ne, ještě bych potřeboval dva. Tady ty utrácet nechci, ty trojkový, ty potom budu potřebovat na jiné věci. Raz, dva, tři, čtyři, pět, no stejně. A dobrý, ne, ještě těch trojkových mám naštěstí hodně. Tak dobrý, ale... Počkat, co? Wait. Bych chtěl zamknout mimochodem. Tak. Jsme ji zamkli, aby náhodou nedybože nedošlo k útratě. Počkat, proč tady není zamčený taky? Tak, bezpečnost především. Vidíte? Zamčeno. No, moment. No to je elegantní design, nebudu lhát, ale ještě bych potřeboval jednoho týpka, abych mohl obětovat. Raz, dva, tři, čtyři. No. Nic, no. Já ti melme nerozumím, prostě je to pizda, no, jako co chci říct. Podle psycholožky, co si k soudu najal Johnnyho tým, tak Hart vykazuje známky nějakých mentálních poruch, kterým se měla chovat jako taková píča, jako se chovala. A ti řeknu, jakou má poruchu, je to prostě rozmazaná bohatá kráva, jako... Co k tomu říct? Tak, to je moc pěkný, že dostávám XPčka, mě by si udělali shardy, a ty shardy jsou tam prachy, no. Hej. Hej, tak to ještě to protočíme. My jsme to skončili naposled, tady. Arriving at the snow-clad moor that sloped down to Felwyn's gate, the company surveyed the grim scene before them. A multitude of half-starved refugees. Human folk, lizard men, elven, the many peoples of Teleria. All camped in the frozen mud outside the battlements of the great gate, now barred. Teleria. Jsem už nikdy slyšel tady tohoto jméno. Znějící podobně. Jako já si myslím, že to taky Johnny vyhraje, jako minimálně jako té Ember dokázali, že jako několikrát lhala. Takže jako takhle, jako já vím, že Johnny Depp jakože chlastal, snad i fetoval. Takže mu z toho taky jeden čas hrabalo, ale ty vole, jako fakt, on není v tomhle tom případu
ten negativní hrdina. Ogryn and Skinwalker guards were denying them entry, telling them to clear off back to their homelands. Sice udělal taky nějaký sračky, ale jako... Prostě v porovnání s tím, co dělala Ember Katyl, the company agreed to force their way through and unbar the passage. Tak jdeme betlovat, ty vole, co to je za svině, sakra, jako. No, slušný, takže stejná taktika jako vždycky, no. Kdy budeme mít k dispozici větší tým, sakra? Byl závislý na lécích a chvostu, to je jedna z věcí, proč nemohl být násilník, byl tak často mimo, že by zvládal někoho, že by nezvládal, no prostě byl, já ti chápu, že byl mimo a nezvládl by někoho mlátit, jako souhlasím. Borečko je právě docela silně. Po mně jdou jetilové, ty vole. A dávaj globální útoky, mimochodem šmedik 30 Polšinovi. Je otravný. Nebudu lhát. To je otravný. Naše zadačka je vyřídila, krása. Co je vy, parchanti? Ty útoky nejsou pěkný. Nebudu lhát, ty útoky nejsou pěkný. Ty vole, no tak. Jsme tak měl chcípnout. Seriózně. Jo. Tak to jsem neodhadl. Nebudu lhát, to jsem neodhadl. Ten boss by fakt potřeboval udělat level up. Jako seriózně. Jako vydrží úplný hovno. Ještě, že mám v tomto týmu silné ženské postavy. Obě exiny jsou velice překvapený, z čeho je obviněný, jo? Tak... Že ta hra tak moc hard? A není to, ta hra není vůbec hard. A zvedneme si damage. Ty píčo, to je damage krála. Jejda. A zkusíme si zvednout štíty, ty vole. Jejda. Jdeme to asi pozrušávat tady, no, ty vole. Jau. A je tu, ha. Začíná se děj komplikovat. Co my, ty vole? Já týpka vyhýluju. Bojím se, že to, ty vole. Je přece z dalších komplikací. Korníka bych vážně asi potřeboval ten tým potom nějak vyupgradovat, protože my jako to jako moc tady nebudeme dávat. Tak na koho se zaměříme? Co se na tohle? Ňu. Ty vole, insta. To naše ženská je tak skvělá, já ji miluju, já ji úplně miluju. Ty jo, Zlska for the rescue. Vidíte jí, ty vole, naši skvělou Zlsku. Našel nějaké krypty, to je fascinující. Super raidy. Each faction must liberate their own crypt from the crypt keepers and reclaim the powerful glyphs that lie within. Take your crypt keys and head below ground, if you're brave enough. No, to já nejsem. Mám vůbec nějak, takže pozvánka do krypt, mám projít krypty. Vypadám se jako kryptofašista, abych procházel krypty. Temní elfové a Ogryn.
Ježíš Maria, zlobři, co je teďka horší? No, možná půjdeme na zlobry, ale... Mám na to vůbec nějaký klíče? 12 klíčů. A já to zkusím, nebude sranda. Proč mám všechny pozamykaný, sakra? Jo, počkejte, ono je to na... Jo, takhle. Aha. To ještě jako není na můj level tady tohleto. Aha, to já to nemám žádný, na tohle nemám žádný frakce. Hodnotě, čekejte, teď se podíváme do říše temných elfů. Aha, já už to chápu. Tak, takže to, že mám rasově smíšený, progresivní, ty vole, genderově vyvážený tým. Ty vole, Stargate. Prostě můj rasově smíšený. Můj rasově smíšený, genderově vyvážený tým. A prostě nikdo si toho neváží v té hře. Kde jsou mé východy? Ačka, já jsem dělal nějaký questy. Jo, díky. To jsou nějaký píčoviny, to nás zase tak moc nezajímá. V tom portalu tady nic nemám. Nope. Ještě bys mi hodila další šárde, ty vole. Aha, co to je? Vůbec jsem se ani nevšiml, že tu mám nějaký item, ještě něco jsem propas. Fascinující. Já očkejte, mám šárdu, to je paráda, tak můžeme ještě vylepšit našeho trotla, který hovno vydrží. Bez kočkoholek. Nejsou tady kočkoholky, ale je tady týpek, který je hotová kulturní apropriace. Vyda. Nic, výborně. Já jsem říkal, že budeme všechno spát do naší zrsky, ale ten borec mi furt chcípá. Musíme ho ještě vylepšit. Pic. Aha, nevylepšíme. Kurník, nemám dost těch dvojkových sráčů. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To já si nemám dost na to, abych ty vole... To je ve sračkách, ale nemám čím upgradeovat. Kurva! S nimi by to bylo hovno platný, protože... Nech. 1, 2, 3, 4, 5, 6. S nimi to hovno platný, protože ty vole... Jako nemám dost... Dost na to, abych dostal na ten level 30 a zvedl ho o další hvězdičky. Ergot. Upgradeovat skilly, no. Nemám dost knížek. Kurva. Za 500 upgrade, nevím, kolik mám gemů. Málo. Poslyšte, k čemu jsou vůbec tady tyhle ty diamanty? Level 30, level 18, to ještě daleko, ale... Co je tohle? To jsou nějaký peky na nákup, to je jasný, ale... Puf, já přemýšlím... Pa. Tady je zrzek. To je pěkné. Tyjo. To jsou docela pěkný hadry, nebudu lhát, borče. Tak.
novinky. No, to nás asi moc nebere, každopádně. A třeba k čemu jsou ty zlatý mince? Tady je ta, já nevím, k čemu to je. Seriózně nevím, no, to je to samý. To jsou nějaký turnamenty, co? To jsou mi úplně... Ne, turnamenty nepojedu. Já o PvPčku nemám zájem. Ne, jdi do prdě, to zaseklo. Nic, jsem chtěl pomaličku končit, ale... To musím, já si potom musím zjistit, k čemu jsou tady tyhle ty gemy. Protože co si budeme říkat, já mám 77 energie z 57. He? Dobrý. Já koukám Guardian Ring. K čemu je Guardian Ring? To je tady, že se tam můžu nechat jako nějaký cvičit ty svoje legionáře, a to si mi brzo odemkne, to pak musím zkusit. Nic. Hele, pro dnešek pícháme, dámy a pánové. Bylo to skutku zábavné. Ale pro dnešek pícháme. No nic, já vás k někomu pošlu asi. A je, staví bobří vesnici, tak to vidím jako řešení. No a je 10 pryč. Já... Jinak ten raid je po vizuální stránce jako pěkný. Musím říct, že asi ne, jako, ne, nejsem úplně na fanoušek grandících her, ani moc jako, moc nebaví. Hlavně jako, no, hele, jako přesně řečeno, ta vizuální stránka je pěkná, jako na tu hru se dobře dívá, jako není to žádná jako mega grafika, která by vám utrhla kůle, což by taky asi nešlo, že jo, protože u těch her, oni nepotřebují, tam byla pokročilá grafika, spíš jde o to, aby to mělo možnost odehrát co nejvíc lidí. Spíš bych jako řekl, že jako na grafice nezáleží, jako vizuální zpracování, jako ten art design té hry je fakt jako pěkný. Jo, líbí se mi, že tam jsou jak ty reálnější zbroje z toho řádu, tak takový ty víc fantazáčtější zbroje, které nejsou moc logický, ale prostě jsou to fantazácký zbroje, tak to nebudeme řešit, že jo, ale prostě líbí se mi, že si s tím vyhrávají, jo. Je to, vizuálně je to fakt pěkná hra. Líbilo by se mi, kdyby tam šlo třeba víc taktizovat, jo. Třeba v tom pořadí a tak, to by se mi líbilo. Ale ono to na to není asi úplně postavený. Že jo, tak je tam konec konců ta koncepce toho, že vám to potom hraje automaticky ta hra a vy akorát grindíte. Jo, což vím, že prostě lidi dělají. Já nevím, já mám radši prostě jakový hry, ve kterých se můžu babrat, ve kterých můžu vynalézat, ve kterých můžu taktizovat. Prostě nemám úplně rád grindy, no. No nic, tak vás pozdravíte u Bobra, mějte se krásně a uvidíme se zítra na streamu. Čau, čau.